Sešli jsme se dnes na tomto místě, my, kteří věříme v něj. V jménu trojjediného Boha milost a pokoj si přej. Tak pozveni teď k nebi svoje dlaně a děkuj za vše, co on ti dal. Na světě nikoho jiného není, kdo by tak o tebe stál. Náš Bůh plný lásky vládne nám a je stále s námi dál. Nad vesmírem dní náš Bůh úžasný je Pán. Ten, který byl a ten, který bude, ten, který navěky je. Opětí nás, on je přítomný všude, jen a jen přítomný zde. Tak pozvedni teď k nebi svoje dlaně a děkuj za vše, co on ti dal. Na světě nikoho jiného není, kdo by tak o tebe stál. Všechny nás chrání, duchem nás naplňuje. Hřích, který naše životy ničí, na kříži vykupuje. Tak pozvedni teď k nebi svoje dlaně a děkuj za vše, co on ti dal. Na světě nikoho jiného není, kdo by tak o tebe stál. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať je s vámi. Milí bratři v biskupské, kněžské a jáhenské službě, milí mladí přátelé, také vy všichni, kteří nás sledujete prostřednictvím televize Noe, buďte vítáni na této mši svaté. Mše svatá je poklad. Pro mnohé žel Bohu stále ještě skrytý, ale kdo objeví jeho hodnotu, jeho šířku, hloubku i délku, je ochoten se pro něj zříci všeho.
abychom k dosažení této hloubky, šířky i délky dorostli, k tomu máme celou zbývající část svého života, ale i tuto chvíli. Nejdříve však do propasti Božího milosrdenství svěřme svoje vlastní slabosti. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty s mocí Ducha Svatého poslal své slovo přinášet chudým radostnou zvěst. Nauč nás mít Krista stále před očima, naplňovat svůj život upřímnou láskou a být pro celý svět hlasateli a svědky jeho evangelia. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, jako tělo je pouze jedno, i když má mnoho údů, ale všechny údy těla, přestože je jich mnoho, tvoří dohromady jediné tělo, tak je tomu také u Krista. Neboť my všichni jsme byli pokřtěni jedním duchem v jedno tělo, ať už jsme Židé nebo pohané, otroci nebo svobodní. Všichni jsme byli napojeni jedním duchem. Ani tělo se přece neskládá z jednoho údu, ale z mnoha. Kdyby řekla noha, nejsem ruka a proto nepatřím k tělu, proto ještě k tělu patří. A kdyby řeklo ucho, nejsem oko, proto k tělu nepatřím, proto ještě k tělu patří. Kdyby bylo celé tělo jenom oko, kde by byl sluch? Kdyby bylo celé tělo jenom sluch, kde by byl čich? Tak to však umístil Bůh každý z údů v těle, jak sám chtěl. Kdyby všechno bylo jenom jeden úd, kam by se podělo tělo? Tak to však je sice mnoho údů, ale jenom jedno tělo. Oko tedy nemůže říci ruce, nepotřebuji tě.
nebo zase hlava nohám, nepotřebuji vás. Spíše naopak. Tělesné údy, zdánlivě nejslabší, jsou nejpotřebnější. A zrovna těm údům, které na těle pokládáme za méně ušlechtilé, právě těm v oblékání projevujeme větší pečlivost a údy, za které se stydíme, tím slušněji se zakrývají. Kdežto údy ušlechtilé takové ohledy nepotřebují. Bůh sestavil tělo tak, že se údům podřadnějším věnuje větší pečlivost, aby nenastal v těle nepořádek, ale aby se údy vzájemně staraly jeden o druhý. Trpí-li jeden úd, trpí s ním všechny ostatní údy. Je-li některý úd vyznamenán, všechny ostatní údy se s ním radují. Vy jste Kristovo tělo a každý z vás je jeho úd. Bůh ustanovil, aby v církvi jedni byli misionáři, druzí proroci, třetí učiteli. Někteří dále mají moc dělat zázraky, jiní dar uzdravovat, pomáhat, řídit, mluvit rozličnými jazyky. Jsou snad všichni misionáři? Jsou všichni proroky? Jsou všichni učiteli? Mají všichni moc dělat zázraky? Mají všichni moc uzdravovat? Mluví všichni jazyky? Umějí všichni ty řeči v neznámém jazyku pronesené vykládat? Usilujte však o dary lepší. Slyšeli jsme slovo Boží. Králuje na věky věků.
jsem s vámi po všechny dny, až do konce světa. Aleluja, aleluja. Pán s vámi. Zakončení svatého evangelia podle Matouše. Jedenáct učedníků odešlo do Galileje nahoru, kam jim Ježíš určil. Uviděli ho a klaněli se mu. Někteří však měli pochybnosti. Ježíš k ním přistoupil a promluvil. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy, získejte za učedníky všechny národy, křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Aleluja, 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 aleluja. Milí mladí přátelé, všichni víme, že slovo církev je minimálně v češtině ženského rodu. Na toto téma před 4 roky řekl papež František v jednom kázání, že církev je feminní, je matkou. Pokud se vytratí tento rys, říká papež František, stane se fotbalovým týmem. Na druhou stranu, pouze mužská církev se podle svatého otce stává žalostnou a stává se takzvanou církví starých mládenců. Při četbě tohoto papežova kázání se mi vybavil jeden klasický ruský vtip. Chladné podzimní ráno na volze. Hustou mlhu proráží člun, na zádi sedí Marusia a vesluje proti proudu. Až nemůže chuděra dech popadnout. Na přídi leží Ivan Ivánovič, spokojeně pokuřuje machorku. V tom je míjí v opačném směru jiný člun a na něm je Kuzma Kuzmič. A ten volá, kam pak to jedeš, Ivane Ivánoviči, takhle brzo po ránu. Ivan vyndá z úst dýmku, rozvážně vyfoukne kouř a prohodí. Ale kam pak bych jel, starý brachu? Vezu manželku do porodnice. To, co u evangelisty Matouše předchází tomu, co jsme v evangeliu dnes slyšeli, má silný ženský rozměr a odehrává se to v atmosféře odhalení prázdného Kristova hrobu. Ženy ráno po sobotě najdou prázdný hrob a když odchází,
potkají Ježíše, který jim říká: nebojte se, jděte a oznamte mým bratřím, aby šli do Galileje, tam mě uvidí. A tak církev jako žena se stává nositelkou prvního primárního poselství. Co se událo pak, není třeba opakovat. Kdo poslouchal evangelium, tak to ví. Úkol zvěstování má v církvi úplně každý. Ať již jsme jakéhokoliv gramatického rodu. Heslo dnešního dne na tomto setkání k tomu ještě dodává: buď světlem ve světě. To pochopitelně neznamená být stále smajlíkem. To bychom se nanejvýš hodili do komparzu filmu The Life of Brian, ale ne do dnešní církve. Říká se, že světlo nevidíme, ale díky světlu můžeme vidět. Být světlem ve světě tak znamená pomáhat sobě i druhým vidět v Krista. A to jak na svatbě v Káně Galilejské, na Pilátově soudním dvoře, na kříži, u prázdného hrobu a především v druhém člověku. Ti, co se trošku vyznají ve fyzice, tak vědí, že existuje vlnově částicový dualismus světla. To znamená, že některé věci mikrosvěta se nám daří lépe vysvětlit, pokud se na ně díváme jako na vlny nebo vnění. Jiné pak, pokud se díváme skrze částice. Myslím, že něco podobného je i pohled mužského a ženského oka na věci víry. Zatímco muži nalézají svoji identitu spíše tím, že se odlišují a vymezují, tak ženy naopak tím, že vstupují do vztahu. A my víme, že víra je vztahem. A do každého vztahu se musí investovat úsilí. Jenom tak ten vztah může růst a má budoucnost. Oboje je zapotřebí. Pokud máme jít ke všem národům a získávat Kristovi učedníky, zabarikádovaní křesťané těžko budou světlem světa, stejně jako tak zvaná nazlobená církev. Tak jako světlo je vlna i částice, tak hlásání Kristova evangelia musí obsahovat pravdu i milost. Někdy ale je, stejně jako ve fyzice lépe, pro pochopení adresátům zdůraznit jedno nebo naopak druhé. Aby se nám to podařilo, prosme o inspiraci našeho přímluvce, Ducha Svatého, protože tam, kde je on, tak je nejen pravda, ale podle apoštola Pavla také svoboda. Pán Ježíš řekl svým apoštolům, aby šli do celého světa a hlásali evangelium. Tato výzva je platná také pro nás. Povzbuzení příkladem svatého apoštola Pavla, který se stal svědkem radostné zvěsti evangelia, přednesme Pánu naše prosby. Prosíme tě za všechny hlasatele Božího slova, aby s radostí přednášeli poselství, které tento cenný poklad představuje, a šířili tak radostnou zvěst evangelia. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za nás, mladé, abychom poznávali Boží slovo, uskutečňovali jej v našich životech a stávali se tak světlem šířícím radostnou Boží zvěst všude tam, kde se nacházíme. Prosíme tě, vyslyš nás.
Prosíme tě za misionáře na celém světě, dej, ať jejich práce přinese plody, obrácení pro všechny, ke kterým jsou posláni. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za všechny, kteří tě neznají. Dej, ať žijí podle svého svědomí a ve chvíli hledání jim otevři srdce pro poznání tvé lásky. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za pronásledované křesťany na celém světě, posiluj je v jejich strádáních a proměň srdce jejich nepřátel, aby celý svět mohl ve spojení s Kristovou obětí na kříži žít ve velikonoční naději spásy. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za všechny oblasti světa, kde lidé trpí hrůzami válek. Posiluj strádající a věď jednání všech odpovědných osob k míru na celém světě. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za místní nemocnice, zdravotnické zařízení a domovy pro seniory. Dej, aby lékaři, sestry a všichni zdravotníci dokázali co nejlépe pomoci těm, o které pečují, těm pak podle své vůle daruj zdraví duše i těla. Všemohoucí Bože, uděl nám ducha moudrosti, odvahu a vytrvalost v hlásání evangelia, které je základem křesťanské naděje a poznání Kristovy lásky a která nás přivedla na setkání mládeže, abychom se všichni stali skutečnými svědky pravdy skrze Krista, našeho Pána. Co ti mám dát, co přinést ti smí, jsi můj laskavý král, já jen
Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucímu. Prosíme tě, Bože, posvěť tyto dary a zhlédni dobrotivě na naši pokornou službu, abychom se stávali živou a svatou obětí, ve které ty máš zalíbení a dej, a ti sloužíme nikoli starým způsobem, ale jako lidé žijící podle tvého ducha novým životem, skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru se hrdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Vzdáváme ti díky, svatý Bože, Pane nebe i země. Ty jsi stvořil svět a určuješ běh jeho dějin. Tvůj syn se stal člověkem, zvěstoval nám tvé slovo a volal k následování. On je cesta, která vede k tobě, pravda, která osvobozuje, život, který naplňuje radostí. Skrze něho spojuješ v jednu rodinu všechny, které jsi stvořil k slávě svého jména, vykoupil krví jeho kříže, označil pečetí svého ducha. A proto nyní vždycky a na věky hlásáme s anděli a svatými tvou slávu a radostně voláme. Pravdě jsi svatý Bože, jsi hodný chvály, miluješ lidi a stále je provázíš na jejich životních cestách. V pravdě je požehnaný tvůj syn, je zde mezi námi a zhromažďuje nás k hostině lásky. Jako kdysi učedníkům putujícím do Emaus, tak dnes i nám otvírá písmo a láme chléb. Proto tě, dobrotivý Otče, prosíme, sešli svého svatého ducha, ať posvětí dary chleba a vína, aby se nám stali tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on poslední noc před svým utrpením vzal při hostině chléb, pronesl modlitbu požehnání, lámal
dal svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal kalich s vínem, pronesl modlitbu chvály a díků, dal ho svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Dobrý Otče, slavíme památku Krista, tvého syna a našeho spasitele. Ty jsi ho utrpením a smrtí přivedl k slávě vzkříšení a posadil po své pravici. Hlásáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slávě, a klademe před tebe chléb života a kalich požehnání. Zhlédni, milosrdný Otče, na oběť své církve. Je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo a prolévá svou krev a tak nám otvírá cestu k tobě. Milosrdný Bože, dej nám ducha lásky, ať se účastí na tomto stole stáváme živými údy Kristova těla. A když máme účast na tomto tajemství, prosíme tě, všemohoucí Otče, oživuj nás svým duchem, ať se podobáme tvému synu. Upevni pouto našeho společenství s papežem Františkem, s biskupem Janem, s ostatními biskupy, kněžími a jáhny a celým svým lidem. Dej, aby věřící uměli poznávat ve světle víry znamení času a ochotně dávali své síly do služeb evangelia. Nauč nás vnímat potřeby lidí, ať sdílíme jejich smutek i úzkost, radost i naději, ukazujeme jim cestu ke spáse a jdeme společně s nimi do tvého království. Pamatuji na naše bratry a sestry, kteří zesnuli v Kristově pokoji, a na všechny zemřelé, vždyť jejich víru znáš ty sám. Dej, aby se radovali, že tě vidí tváří v tvář, a ve vzkříšení jim daruj plnost života. Až skončí i naše pozemské putování, přiveď nás do věčného domova, kde tě s blahoslavenou Bohorodičkou Panou Marií, s apoštoly a mučedníky a se všemi svatými budeme navěky chválit a oslavovat skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se před svatou hostinou, jak nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, Buď vůle Tvá jako v nebi,
Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj. Svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením pokoje. Hle, Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině Beránkově.
Modleme se, duchovně obnoveni pokrmem těla krve tvého syna. Prosíme, Bože, dej nám jiné srdce a nového ducha, abychom trvale žili novým způsobem života skrze Krista našeho Pána. Máme tu jenom krátké farní ohlášky. Kdo z vás nestihl, nějakým způsobem se na ně nedostalo svaté přijímání, bude možnost opět po mši svaté tady na pravé straně pódia pod obrazovkou, kdy po odchodu průvodu bude připravený jáhen k podávání svatého přijímání. A chceme vás také ještě pozvat k návštěvě a k modlitbě u ostatků blahoslaveného Karla Akutise, které se nacházejí v kostele na nebevzetí Panny Marie na Velkém náměstí. Je dobré udělat si tam takovou malou pouť a u tohoto mladého světce si vyprosit mocnou přímluvu u Pána. A my teď ještě na závěr děkujeme vám, otče biskupe Antoníne. A také chceme poděkovat vám, otče biskupe Pavle, za vaši krátkou, hlubokou, ale i vědecky poučnou promluvu. Moc vám děkujeme za to, že jste tu s námi a že jsme mohli společně slavit mši svatou. A já bych chtěla teď ještě napravit za nás jako moderátory jednu chybu, a to je ta, že my jsme se předešlé dny vůbec neloučili tady na pódiu s kapelami, které nás doprovázely. Takže my se teď dodatečně ještě loučíme s Vekou, můžeme jim zatleskat?
A také se loučíme a moc děkujeme. No problema! Tak nám to prosím moc odpusťte a dnes se chceme rozloučit a moc poděkovat kaprům. My se teda těšíme, že se s vámi s Martinem uvidíme večer na Velkém náměstí. Zatím se mějte moc pěkně. Drazí přátelé, chtěl bych vám ze srdce poděkovat za krásné společenství modlitby a připomenout sobě i nám všem, že ten poklad, který jsem zmínil na začátku, má opravdu svou hloubku, šířku a délku a buďme všichni hledači tohoto pokladu, hledači této vzácné perly a k tomu přijměme požehnání. Pán s vámi, ať je jméno Páně velebeno, naše pomoc ve jménu Páně. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Je nás